a už je po mně. Mercy dole. Pojď se schovat tady dovnitř. Soldier dole. Já se budu muset napít nejdřív, pak až vylezu. Dobře. Nechala mě napít. Sorry, John. Já čumím se. Jsem to zmrda genže. Hotovo. To vám to posrát, že jsem čumila na honci. Já jsem... Hekli mě, pičo, potřebuji pomoc. Někdo se peru heal, co to jde. Tracer se rozloučil. Tyhle ta Tracer dostala léčbu jak pes. Bacha, ale chci máte. Kukuješ, když máš málo života. No, kdybys mi tamhle zabil tu broho, tak zabiju tohohle, nebyla se tady na zem. Teď si bude hrát na schovávanou. Aj, vidím. Čus. Nemáš zahrávat Tracer, ty kurvo. Ó, vajou, tak tohle bude totální výpad. Pičo. Haha, to je ty vole. Kde jsou všichni? Byla ten extra dlouhý metrik. Ježiš, Mara, tam jsem vylítla, vole. Počkej, Martine. Jedný jsem vylítla z ty díry, vole, a ona vyprostřed. Ty vole, po mně jdou, já už jsem vylítla. Zrňáta, bacha. Jak jsi v čase, ty vole, jsi to mačkal. Kurva. Teď ti povím, že jsi to posral. Velmi stírá. Ty vole. Bacha, tam je ta díra. Bacha, tam je ta díra. Bacha, tam je ta díra. Má skoro supru, počkej si. Ty vole. Vidíš to, to má ty zavěděný. Takovou léčbu mi dal za něco, ty vole. Kurva, prsa. Ty vole, ne, ne. No Moni, ty si vůbec nedala štíra. Dala jsem štíra. Dala jsem štíra. Nesmíš se hraj, ty vole. Dívečka. Hekla, kunda. Kurva, aha. Ty vole, proč všichni na mě? No ty jsi tam poslední, čurák. No posra. Nemají skadu. Farah, oh. Mercina spadla do díry! Eva, kde jsi, vole. Radši zaujte tu Farah, vyvolené. Martin taky dostane štír, nejsem viděl. Nechápu, co ten štír je, ty vole. Já jsem chtěla říct další díra, vole, vylezu z toho štíra.